Dobrejka a dneska tady máme další díl z dobrodružňáku s Makky Čusí. Aká nevím kde je. Venku. Venku? Tam! Pardon. No, nevadí, my jsme lidi dneska konečně, co tak bych chtěl jako říct, tak jako že zítra máme Vánoce. Takže dneska ten díl bychom chtěli trošičku jako udělat do nějaký té vánoční nálady, i když to jako nic moc tady jako v tomto modpeku do té vánoční nálady nejde dělat. Protože jediné, co jsme z Vánoc našli, že jsme napsali Christmas nebo Chris, jenom mi tam vyhledal jenom Christmas tree, což je pěkně na prd. Ještě maximálně napadlo, že jakože prezent a Makky, tady si můžeš udělat dárečky. Jo. Ale předpokládám, že v tom asi jako nic moc nebude. Ale no, to vůbec nevadí. I tak bychom si mohli třeba jeden, dva udělat, ale potřebujeme na něj strašně moc vlny a potom dokonce i nějaký balíček, nějaký package, který se teda udělá z papíru. Takže to bychom teoreticky mohli nějak prostě potom udělat. Myslím si, že to bude spíš jako dekorační blok, ale mohli bychom to nějak potom zkusit, no. Ale my bychom hlavně chtěli udělat teda ten stromeček, který bychom si teda asi tady někam potom jako dali, možná bychom k němu mohli dát právě ty dárečky a prostě budeme to mít hezký, takový jako dekorační. No a potom bychom ještě teda zároveň teda koukli zase zpátky zase na ty hvězdy, přece jenom jako, víte co, mohli bychom jako vyhledávat jako nějakou vánoční hvězdu, ne sranda, ale mohli bychom zase pokračovat v tom zkoumání těch hvězd, protože už máme nějaký rok krystaly, právě jak jsme dělali minule ještě u Makky s těma krystalama, tak už nějaký tady teda máme nashromážděný. A v podstatě bychom teda mohli z nich udělat teda tekutý krystaly a z toho bychom zase dál mohli pokračovat zase v nějakým craftění, co a dál, prostě tam nějak bude. No, bude toho opravdu hodně, co dneska asi nějak budeme dělat, nebo spíš možná i míň než normálně, ale tak uvidíme. Takže lidi, pokud se vám bude video líbit, určitě hoďte like a samozřejmě když tak můžete napsat do komentářů, co si přejete třeba k Vánocům, co si přejete, abyste se zítra dostali. Takže asi tak, pište to tam všechno. Tak jo, Makky, co chceš udělat? Chceš udělat stromeček ty? Anebo chceš dělat dárečky? Co je jednodušší? To je svinka! Hele, já bych jednoduše řekl, že možná jednodušší bude asi udělat jako... Jo, já zase lítám. Ten stromek. Na něj potřebuješ 4 listí. Aha. A pak už jenom květináč. Aha. Takže v podstatě to možná nechám na tebe. Stejně si to někde vyhledej. Já jdu mezi tím udělat teda dárečky. Teda aspoň já v to doufám, že budeme mít, že máme to, jak se to jmenuje, vlnu. Jo, něco tam je, když tak si můžeš okudlat ty ovce. Ale já koukám, že tady, i když, aha, prej, něco tam je, 4. My potřebujeme, to je teda 8, tak já tady vezmu tady tohleto, vezmeme si nůžky, ale ty teďkom tady teda nevidím, že bychom tady teda někde měli, takže já si je asi udělám. Raz, dva, ok. Uděláme si nůžky jednoduchý, teda doufám, že se teda tady takhle v tomto modpeku kraftěj, nekraftěj. A jo, kraftěj. Jak už Makky hned řekla rovnou, že ne. Já myslela, že ne. Nevadí. Takže to je takhle hezky okudláme, ale mám teda jenom jednu, takže jich máme 5. Jednu? Ty tam máš 2 ovce. Já vím, ale my potřebujeme jenom bílý. Aha. A tak se prostě... přebarví, ne? A jak? Jo, boumílem? A jo, boumílem, já jsem negeš. Takže máme 6, 7, 8, v podstatě bychom měli mít ještě jakoby tady u nás a jakoby přímo tu jednu vlnu můžeme jako obarvit, jo? No. A jak? Boumílem, ne? No ale jako jak boumílem? No dáš do craftingu tu vlnu a boumíl. To fakt takhle funguje? Já nevím. No, já taky ne. Já právě říkám, co? Ačkej, jakže jsi říkal ty dárky? No má napiš prezent. Sese. Vím. No, kdyby náhodou. To potřebuješ strašně v to vlny. No potřebuju právě 8, ne 1. Tak já bych udělal jenom 1. Co ty na to? No, to stačí. Si je rozdělíme. Jo, přesně tak. No, já vezmu tady ty kosti a já na to použiju tady jeden náš stroj, který tady máme, protože to bude daleko jednodušší. Dobře. Pláty, plenky, dvojitá, rychlá pezdělá, oreček. To je pulverizovaný prach, to nechci. Tekutiny, já si vždycky nevím. Bone předělává na bone meal, chápeš, ne? No jasně. No ne, to tam je tak napsáno. Ne. Co? Nic. No dobře, no. Makky vůbec nechápe. Ne, já jsem teďka neposlouchala, měla jsem nahlas zvuky. Dobrý, tak toto vezmu, ok. A zase samozřejmě to si sem vrátím. Tak. Takže jsem teda zvědavý na to, jestli to teda bude fungovat s tou vlnou. Jo, funguje. Přesně jak Makky říkala. To jsem rád, protože já bych to jinak neměl. A ještě nevím teda, jak se dělá ta krabice, to musím teda ještě zjistit, takže to rychle zjistíme. Krabice se dělá teda jo, z 6 papírů. Takže papírus... Vážně mi teďka zabila se ovce? Jako zabila, prostě reálně prostě řekla, že ne, já už tady nechci a udělala harakiri. No asi jo, teďka jsem viděla jenom bílý partikly. Aha. Proč? Nevím. Ty ovce jsou nějaký problémový. Zabijácká ovce, ještě že jsem jí tady o to okudlal teď momentálně. No to asi jo. No, Makky, máš dáreček, máš strom? Má, to si, jo, ty jsi chtěl strom, a jak se dělá strom? No ti celou dobu mluvím o tom, že ty budeš dělat strom. Jaha. Co jsi myslela? No, já jsem myslela, že budu dělat ty dárky. A dík ty dárek už mám hotovej. No, dík, klidu. Tak šup. A jak se dělá strom? Dík jsem ti to říkal. Tak to řekni ještě jednou. Bože můj. Já se tady starám o zvěřstvo. No to jsi neměla, měl už dávno dělat strom. Říkal ale jsem, že čtyři ty, no. 4 listy, no. Jakoby listí celý. No. A květináč. A máš listí? Já ne, to máš já ty. A počkej, takže 4 listy a? A květináč. Květináč, dobře, už jich mám 6. Vidíš. To bude nějaký prťavý. Já se jaký myslím, ale. To bude fakt jako mrně, já si taky 2-3 bloky max vysoký. Teda pokud počítáme ještě jako ten květináč právě. A jak to budu dávat? Normálně jako kdybys dělala jakoby, že uděláš strom. Jo. A kam to chceš dát? Hele, kamkoliv chceš, kde myslíš, že se bude výjímat. Schválně. Proč je tak malej? Ani ozdoby nemá. No nemá. Počkej, takhle já se... já tam můžu dokonce i co dát? A jo. Dávám ti tam jídlo. Ne, já myslím jako do toho dárku, už jsem ti to ozdobila. Počkej, já ti dám do dárku dárek. Vrap. Hop. Já jsem ti to už ozdobila. Koukám. Hele tak Makky, stoupni si vedle toho. Prosím, ale dolů to nejde dát. Už to nejde, podle mě tam si dala maximum věcí, hele. A nechci si to ještě vedle mě? Jako z druhé strany? Takhle? A vzít to F5. No, to bychom jako teoreticky mohli, běž trošku blíž k němu. Ano. A koukej víc doprava. Tak ale lidi, máme úvodku. Dobrý. Akát teda jako dárek tady je jenom jeden, jako, což je pěkně trapný a je to dárek pro tebe. Tak si to můžeš otevřít. A já jsem ti to sebral, tak ahoj. Ty bogo. Tam, čorka! Ne, tohle tam bylo, byla tam tahle ta světluška, jenom nic víc. Aha. Tak dobrý, o nic nepřišla. Ano, cikáda. No, dobré, tak to bychom měli, Vánoce máme za sebou. To bylo celkem jako rychlý. Takový to, dárek pro Makky jsem sebral. Takže Makky nemá nic. Vlastně to byl dárek pro tebe, ale vzal jsem si ho já. Ne. No, byl to dárek pro mě, ale vzal jsi to ty. Ano, ty jsi to řekla v obráceně, právě. No, vždyť já jsem to brala jako příklad. Jo, dobře. Chápeme se? Jo, už jo. Dobře. Tak, a teďko, abychom teda dělali nějaký ty hvězdy, tak teda musíme vzít nějaký gbelík. Potřebujeme gbelíček, tady někdy... Jo, mám tady bucket, jeden stačí. Já tady chvilku budu craftit. Jo, a já jdu ječkem, se jdu portnout na chrám? Ne, Slime Ostrov, ano. Tady máme, že jo, tohleto. A já mám takovej dojem, že právě... Já nemám ty krystaly, takže já se musím rychle vrátit, wait for it. Jo, ječko, já jsem teď nevěděl, jaký to je zase písmeno. Domov... Tak, já se musím vrátit sem, musím si sebrat ty rock krystaly. Ano. Já mám strašně moc věcí, lidi, to je špatný. A kdy nemáš? Jo, já vím, no. Čekaj, uděláme to jednoduše. Hej, co by to strkáš? Já jen tak. Já jen tak. Potvora. Takový to, Makky se o to postará. Ty seš ale čubajzna. Ano. No, já si vezmu ty rock krystaly. Paráda. A proč mi dáváš mapu? Jo, no, já nevím, já ji měl u sebe. Bože, a co je tohle? Slime Ostrov. To je jídlo, dobře. Tak, no a já mám takový dojem, že ono se to tehdy dělávalo tím stylem, že ono stačí, když dáme ten rock krystal právě takhle na to. A ono se to právě dá dovnitř... No jeden slime... Ne, nejdej. Že ono já se to dá... nakrmit tvého draka. Dobře. On... Jo, to vidíte to? Ten rock krystal v podstatě nám dává věci, nebo věci, právě to liquid krystal právě do toho, což je super. A my právě myslím, že musíme jít minimálně... Ne, já ho nemůžu krmit. Oh. To je diskriminace. Diskriminace. Myslím si, že musíme mít 1000 MBček. Protože to právě je objem právě toho kyblíku. Což budeme mít pozadě za chviličku, jakoby no. Nebo mám to zkusit? Ne, ještě to furt nejde právě no, až budeme mít tu 1000. No a právě tohle je questík, proto tohoto děláme. My máme mít právě questík, kde to mám, tady. Liquid Starlight Bucket. Ten bum tady teda potřebujeme, získáme z něho Liquid Starlight Cell, nebo... 2x Aquamarine nebo Common Lootback. Já bych si potom asi sebral buď ten Liquid Starlight a nebo Aquamarine, uvidíme ještě. No a potom budeme dělat nějaký ten fossil rezonátory a dál, prostě se nám to odemkne se dál, no chápeme se. Prostě budeme mít potom dost toho, co dělat. Hele, už tam je 1000, tak já to vezmu, možná bych mohl sebrat ten, spíš možná bych to měl asi zničit. Sakra. Ty jsi to zničil, že jo? Já jsem to zničil, ale ten rock krystal se mi z toho nedal. Já jsem si myslel, že když to zničím, tak se mi ten rock krystal vrátí a nevrátil se. Tak je to pěkná sviňárna. Takže Makky, co si vezmeš? Liquid... Já jsem si dala ten liquid. Dobře, tak já si vezmu akvamariny. Hodně štěstí, až budeš dělat ten fossil resonátor. Fosik? Fosil. Fosik. Fosik, pardon. Fosil. Fosil, to je hezčí. My potřebujeme Stardust. Jo, tak hodně štěstí. No tak to, počkej, ale počkej, tohoto se dělá v Iridescent Altaru, pozor na to Makky, jo. My máme jenom ten Luminous Crafting Table, který je úplně totálně jednoduchý. Tam potřebuješ jenom jeden Aquamarine, potom Liquid Starlight Bucket a Marble 2x a s goldem, takže to je úplně jednoduchý. Takže v podstatě to tam rovnou můžu hodit, Liquid Starlight a... zombíci! Jdu se vyspat. Dobře. Nebo vlastně nemůžu se vyspat, ty to budeš chtít, co? No, určitě budu chtít. Jo, dobře, tak já spát nepůjdu. Já někde seženu, někde jsem tady měla, myslím, že světla, že bych ti to tam osvětlila hezky. Jo, tady mám hezky. A to tady osvětlený je těma světluškama. Já ti to osvětlím. No, pardon. Já ti to osvětlím. To tady mám světluškama osvětlené. Já ti tam dám světlušky. Vidíte lidi, jaká je Makky, která prostě chce to udělat, tak to prostě udělá. Jo. Tak, takhle a ne, potřebuji, nemáš marble? Nemám marble, proč bych ho nosila? Tak já jenom jako jestli tam náhodou nemáš taky, ale... Víš, tady máš světlušku. Oooo, to je hustý. Tak jo, já se vrátím má přes ten teleport, jednoduše. Takže vezmeme klasický marble, já tady mám akorát marble, který je z... Počkej, miningu? Ne, tady to mám, taky nemám. Tady mám klasický marble brick, ale ten na to bohužel použít nejde, což je pěkně na prd. Tady mám round marble, ten se to taky nepoužívá, tak možná ještě tady by mohl být, jasně, klasický marble. Tak já se ho možná asi vezmu sebou, jinak si můžete všimnout, že marble arch a marble pilar je momentálně teď hozený do vánočního stylu, což je totálně luxusní. Tam máte takový ty vánoční popruhy. Tak. Aha. Tak, uděláme kouzlo. Už to dělá ten zvuk. Už se nám to krásně tvoří. A je to tam. Máme tady ten fossil rezonátor, který v podstatě je to, že v podstatě my pomocí tohodle bychom snad měli nahnat jakoby do tohodle krafťáku více toho měsíčního světla. Pokud jakoby tady bude mít nějaký místo, kde třeba jako jeho málo a takhle, nebo to nebude mít dostatečně vysoko. Takže my když to dáme potom třeba, myslím, že... Nebo není to ono? Ne, tak to možná bude něco ještě jiného, ten rezonátor. Wait, to... This little device will help you find higher concentration of... Jo, to je tohle, to je zase něco jiného. Já jsem kokos. Tahle ta věc... No já vím. Tahle ta věc není to, že nám to tam nažene právě ten měsíční svit, ale když budeme putovat po jako někde, já nevím, po různých místech, no, tak nám to pomůže najít místo, kde ten měsíční svět je ve velký koncentraci, fakt hrozně vysoký, a nemusí to být hrozně vysoko, jo. Dobře. Může to být prostě fakt jako... A chceš to vykraftit? To už mám. Aha. Jo, tady ta věcička to je. Jo, já myslím to další. To další, to jsem se ještě nekouknul. Lens, jej, no tak to bude to, co nám bude dávat potom ty další věci. To budou jakoby, jak to říct, takový čočky, které budou podle mě úplně jednoduchý, stačí, když máme jeden glass pane. A tam dáme. Takže, jestli Makky chceš, můžeš to vykraftit. Už jdu na to. Glass pane mám. Stačí úplně jenom jeden. Jenom jeden ty je máš, nebo co? Ne, jenom jeden stačí. Aha, já myslím, že to budeš kraftit v tamtom. No, právě budu, ale jenom, že stačí fakt úplně jenom jeden glass pane. To si hodím sem. To vyhodím. Makky, ty jsi mě schodila? No ty jsi mě schodil málem, já se zachránila. Jakže já tebe, já jsem stál? No, stál na kraji. No to já nemůžu. No to já taky nemůžu. Tady je milion mobů. Tak se potí na mě. Já jdu na Slime Ostrov. No. Dobrý. Tak jo. Co můžu... Počkej, jak to, že tady nemám na to místo? Je ten bucket, ten můžeme vyhodit. A glass pane dáme s... Koukám, ale ono to nefunguje, WTF. Ale ty jsi odsásek. Lásko, dej si tam. Jo, to je Starlight Infusion, viď? Mhm. To je přes jiný program, ne pro... Já potřebuji ještě to dřevo, máš to dřevo? Living Rock. No. To není dřevo, to je kámen. Tak kámen, to je jedno. Já se kouknu, digging backpack, tady ho nemám, mining ho taky nemám, takže ne, musím se stejně vrátit. Tak se vrát. A glass pane teda máš, jo? No máš tam už všechno. Dobře. Takže domov, jeden living rock, prosím, a ten najdu normálně u krafťáku, u kobu. Ano. Dobře. A rovnou bych tady mohl nechat nějaký věci, že jo? Mhm. Asi možná tady nechám i ten trošičku víc těch krystalů, protože přece jenom bude stačit možná jenom jeden, no uvidíme. Tak, living rock tu nevidím. Je to v háji. U koblu ho nevidím. Tak ho přeměň. Ne. Ne, víš, kde bude? V tom... V Twilightu, viď? Jo, možná. Hele, není taky. Přeci, že jak tam půjde. Mám ho, nad ním je. Takže bych to našla hned. Pšš. To je tím lidi, že všechny česky urovnávám já. Jo, ano. Taky v tom bordel. Ne, pardon. Ne, ty hážeš bordel mě. Já ho dala na správné místo. Dobrý, hele, tak už dělám teda lens. Z lens budeme moct potom vykraftit další věcičku, to vím. A kde už to bude? Teď. No. Tak, zase, Dedek, dáme asi zase další glass lens, Makky, jo? Dávám, neboj. Protože ať jich máme víc. Dalekohled! Jo, přesně tak. Ale to není tak těžký. Není, no. Sticky, gold mám. Máš? Jo. Potřebuješ něco, já půjdu domů. Já jdu, možná to dřevo, já nevím, jestli mám dřevo. Na dřevo u sebe nemám. Tak já jdu domů. Já tam dám ten gold, ten dřevo. Je to jedno jaký? Asi jo. Jo, určitě. A pak jenom teda 4 sticky. Ty sticky taky teda nemám. Dobře. Hunting, mining. A tady v tom nebo v backpacku? Ani v backpacku ho nemám, bohužel. To je těch backpacků hrozně moc, to je strašný. Mám, že to neuklízíš. No ne, že jich mám hodně, což je právě dobře, dřevo. Víš? Stačil jeden plank, Makky. No já ti dám na ty styky, ne? Jo, takhle, a jo, bum. Jeli to. Tak to uděláme z toho planky, bum, takhle a takhle, to máme z toho ty styky, tak a teď to tam už jenom naházíme, jedno sem, raz, dva, tři, čtyři. A jo, potřebujeme momentálně noc, takže momentálně teda hodíme... Tak to noc. Time set 0, jo, hodíme, takže time set 0. Dalekohled. Ne, 0 ne, počkej, sorry, 20 000. Tak, máme noc. Takže už máme, ano, už máme dostatek Starlightu. Budu to mít dřív. Myslíš? Hajzla. Ahoj, s dalekohledem. Ne, na. Ale můžeš, myslím si, že tím se můžeš koukat na hvězdy. Koukni na to. Ale dostáváš garlic steak. Oh, fakt, že jo. Jo, já nevím, já si to nepamatuju. Když tak mi to pak ukáž. Ale vidíš jenom hvězdy. Jo, ukáž. Ukáž. Oh. Já mám takový dojem, že tím můžeš možná potom poznávat nějaký ty souhvězdí. Je to možné. Protože někdy jsou vidět ty hvězdy a někde ne a třeba ani takovej ten, třeba ani měsíc nevidíš. Ale Mendo, potřebujeme marble a dva. Marble mám. A dva malý ty čočky na Getty Goldu. Jo, teď na ten Grindstone. Marble... jo, ok. Počkej. Ne, co chceš teďko dělat? Já jsem myslel, že Grindstone. Ne, ty chceš dělat ten Constellations, ne, viď? Spectral Relay. Jo, tady to vidím. Spectral... Jo! No, tak pomocí tohle Spectral Relay je, bychom teda měli dát... víc toho Starlightu, no. If you have dáš still... tam ty ingoty a marble? Jo, gold nuggety tady tudy a marble dole. Ok, takže... Marble dole a gold nuggety, hunting backpack, jo, raz, dva. Bum, bum, super, tak, jdeme to vykraftit. Můžeme, jak už to chce sebrat. Moje prej. Tak a to můžeš položit vedle toho někde, třeba, já nevím, třeba, no, klíďo. A já vím, ne, to jsem nechtěl, vím, že se to dá nějak propojit spolu, ale teď ne, já vím co. Na to se dá ta čočka, pokud se nemýlim. Ale nevím, jak se to ještě propojuje. Vím, že na to má být právě, no ta čočka, ten lens na to má být, myslím, že. Vendo, ještě to vem do ruky. Kvůli questu, chápu. No, jakož jsme teda udělali teda ještě ten dalekohled, tak ještě si můžeme vykraftit takzvaný Constellations, což je teda... Hele, nevím. A to potřebujeme teda experience, tak to asi momentálně teda jako moc jako nepotřebujeme asi dělat zatím 8 těch levelů, předpokládám, detect submit. Jo, hej, tak mám to hotový. A Makky získáme z toho random sheep? Mhm. Takže to bychom mohli si získat, takže claim. Mně to nejde zase claim, no. Už já. Sebrala jsi mi, Makky, to vajco, nebo ne? Jaký vajco? Nemáš v inventáři vejce? Ne. V tom případě nevím, kam mi to vejce spadlo. A jaký vejce? No, z toho questu. Smůla. A jaký quest jsi dělal? Constellations. Jo. Tam máš z toho zdarma ovci, ale já prostě nevím, kam mi to vajco spadlo. To je jedno. Až teď mám. Ok. Tak můžeme udělat ten grindstone, to jsou 2 styky, marble a 2 dřeva. Takže takhle. 2 styky si udělám. Jo. No, udělej si 2 styky. Tak. Ježíš, Makky, no. Makky mohla říct, že už to tam dala, ne? A marble tam ještě jenom 1 hodím, takže bum. A rovnou to můžeme udělat i koukám, že za dne. Tak to je super. Tak, grindstone mám, já ho tady rovnou položím. Toto možná můžeme zničit, a to tady není, překáží to. Co to je? Nechci si na to sednout. Vypadám snad na to, že si chci na to sednout? Jo. Ne. Já mám takovej dojem, já vím, co to je. Vím, že některé ty krystaly jsou... já nevím, jak to říct, že nejsou prostě 100% jako nějak a jenom no. Některý právě ty krystaly na to můžeš jako vylepšovat. No, nicméně tady tohoto nemusíme teďko dělat, nicméně teďko jsme tady ještě dostali další questík. Illumination Powder. Rock Crystal Tools Makky. A to, že si můžeme vykraftit z těch rock krystalů, co máme dole, že si z nich můžeme vytvořit věci, jako například pickaxe, jo, dobrý, meč. To jsem si očkrtla. Já taky. My to v podstatě nepotřebujeme. No a koukám, že tím, jak jsme to tady už jako celou v podstatě v úvozovkách, jako by to splnili v úvozovkách, říkám, tak tam máme jenom Illumination Powder, že máme ještě udělat. Ten se může teda udělat, koukám na Luminous Crafting Table, takže to uděláme jednou, že dáme tam Basalt Ingot, ten bychom teoreticky měli mít, nebo já ho měl minimálně aspoň u sebe, já si to pamatuju, že jsem ho měl. Hunting Backpack, to ne. Invar Ingot, Brass Ingot, ne, to byl Brass Ingot, ne Basalt. Basalt Ingot teda nevím, kde se bereme, Makky. Brass? Ne, Basalt. Aha, tak to taky nevím. Tak Basalt Ingot se dá udělat z Basalt Dustu. Ale Illuminum Powder už máme dva. Fakt? Tady. Mně stačí Illumination Powder. No, Illumination Powder. Stačí, když budeme mít 4. Mám 2. Z nějakého questu jsme to dostali. Ale ono se to dělá... z Glowstoneu a Aquamarinu. A získáme z toho 4. Když už to budeme dělat. Mhm. Takže jenom sehnat někde ten Basalt Ingot, ten se dá vysmeltit z Basalt Dustu, jo. Basalt Dust se dá získat z centrifugy, anebo... no vlastně jenom z centrifugy. Smelter ne, ten máme ne? Smelter? No. Čekaj ještě jednou, já se na to ještě jednou kouknu od začátku. Nevím, koukni na to, já vezmu zatím, co potřebujeme, to druhý. Glowstone. Mám tady vůbec glowstone? Sawmill, sawmill, ne? Jo, mám. Makky, ale ne. No. Tak když budeme ničit solární panel, aha. Tak to získáme Basalt Ingot, aha. No, jestli nemáme Basalt Dust, tak je to celkem škoda. Vypadá to, že asi ne. Že bychom právě mohli udělat nějaký ten questík, no. Nebo nemáme Illumination Comp? Jakoby ze včeliček? Počkej, jdu si kouknout. Illumination Comp. Jakou to má barvu? Žluto-zelenou. Žlutá okolo, zelená vevnitř. Asi ne, tady mám něco jiného. Tak nevadí. Protože z toho by se to taky dalo dostat. Lidi, tak my jim v rychlosti sebereme teda ten bazalt někde, teda jestli já se ještě kouknu dolů, jestli to tam máme a ještě uděláme ten quest, ať to máme hotový. Ok lidi, tak nakonec jsem teda nějaký ten ingot jeden tam našel, takže díky bohu za to, že to ještě teda nakonec můžeme vytvořit. Hodím to teda tam a získáme z toho teda 4 Illumination Powdery. A budeme mít teda ten celý questík v podstatě hotový. Makky, to se chce získat jako první, koukám. Máš to tam. Tak, a questík hotový máme, takže získáme z toho třeba jeden glowstone. No, nic moc, viď. Tady mám glowstone. Tak, no z tohohle se nám ale vykraftí White Magic Dust, nebo vykraftí. Budeme z tohohle moci získat White Magic Dust, což nám podle mě odemkne Mystical Agriculture Tier 2, což bude za pokračování v dalším questu, v tomto questlineu. White Magic Dust můžeme udělat pomocí Illumination Powderu, Mana Powderu, Beeswaxu a Glowstone Dustu. Máme ty věci, Makky, nebo ne? Podle mě jo, ne. Teďka jsme ho dostali, ne? Ty věci. No, Illumination Powder určitě máme. Mana Powder podle mě máme taky. Jo. Beeswax. No, tak u toho teda si nejsem jistá. A Glowstone Dust ten určitě máme, že jo? To když tak můžeme zničit, že jo, tady ten Glowstone, co jsem teďko tady položil. Jo, to mám. Takže to bychom teda mohli teda teďko udělat. Já si teda hodím teda home ještě. Počkej, co jsme to všechno říkali? Beeswax. Já se jdu kouknout na ty včelky, jo? Mana Powder mám. Ok, Illumination ten bys měla mít teďko ty. Jo, to mám. A ty včelky, nevím, ty si tady je přesunula, ukaž. Beeswax tu momentálně teda nevidím, jak on se ten Beeswax dělá. Jo, když dáme do centrifugy cokoliv, nějaký ten komp. Tak tady máš. No. Si tam nějaký vezmi, koho je hodně. Třeba Mundane Comp, to je 8. Tak já to hodím teda do centrifugy, aby se nám to teda předělalo na něco. A bude to podle mě fungovat už. Vytahujete kudiny z prvních látek, co to je? To je Squeezer a Styl. To my nemáme centrifugu? Fuu, tak to je docela špatný, no tak to bychom měli udělat v něčem jiným. Centrifugal Separátor. Tak to pozor, to bude tady v něčem určitě někde tady bude. Kompaktor, sawmill, powder furnace, pulverizer, magma crucible, smelter, crusher, furnenská, Co tady máme ještě dalšího? Těmi lidi, my na to nemáme nic. To je špatný. Minimálně tu věc na to prostě nemáme. Ale počkej, ve Squeezeru to teda... No, nejde. To když budeme mít takhle water kapsu nějakou. Aha, tak to asi lidi dneska nepůjde. Carpenter ten taky nemáme. To je Squeezer. A to je styl. No, tak ještě jsme se k tomu teda jakoby nedostali, no. Což je velká škoda. Co si budem? No, tak nevadí. Tak tohoto teda lidi asi budeme muset dělat asi až někdy příště. To nevadí. Možná to uděláme do příštího videjka s Makky, už si to rovnou jako vytvoříme, ať to máme hotový. A bude to jednoduše. Takže to samičko vrátím a je to. Takže tak, uvidíme se lidi někdy příště, teda konkrétně v pátek u další dílu zase u Makky na kanále. A zase ještě jednou přejeme vám teda veselé Vánoce. Tak se mějte, zatím čus. Čus.